Což je... C na 4 je, mělo by to fungovat. Mělo. Mělo je relativní pojem, vždycky něco má fungovat. Chcete něco vědět? Ono to fungovalo, ale takže už jsme tu příšeru mám... Ne, nezabili ještě. Ne, nezabili jsme ji ještě. Něco tady upadlo. No já vím, to někdo musí projít. Něco se tu urvalo. Jo, to si víš, musím tě, dělej, ty vole, nezdrží to. Ale proč nevíš? Au. Ještě jsem byl ten první, protože na tom stole byl lékavíčky. Můžu si zesilit zvuky, protože já vůbec nic neslyším, já mám na nule. Aby se to neslyšeli přes můj stereomix. Od toho ten taku. Můžu? No můžeš, no. Hurá, uslyším. Uží zvuky. Není vás tady to je docela nějaký... dost nahlas, ale jako. Ježišmarja. Zapl jsem si audio. Vydržte chviličku. Jo, tak chcete něco vědět? No. My jsme tu příšeru s těma chapadlama už zabili. Já jsem říkal, že dobra nebude fungovat. Podle všeho. A teď jsme u takové příšery, která plive oheň. Viděl jsi to někdy? Jestli jo, tak by jí... bylo asi 7 let. Musíme ji vidět, zabít elektrošokem teda. Jestli se nepletu. Když se může stát, že se pletu. To je Skinnery, proč chodíš v tom stropě? Skinnery, chodíš v tom stropě, to si dělá se blbě načítá. No já vím, to mám ve stropě. Pohledovací rychlost. Tady to asi máme kvítro, nebo ne? A kde jsi? Jsi ho patro, víš, nebo? Já jsem jenom opatro. Jo. Já se bojím jí totiž moc dál, daleko, víš. Musíme ještě nahoru. Ježíš, ty dveře mě serou, jaký dělají zvuk. Lékárničku, honem, lékárničku někdo, dělej Skinnery. Jak má zhradu? 6. Já jsem je zabil. Jdem granátem. Máš tam něco? Já. Mám nebo nemám? No, já to já nevím, musíš mít ty napsáno, jestli tam máš 0 nebo 1. Mám 0. Evidentně ne, fajn. Tempe, nevyby to. Ne. Máš 87, já měl 6. No. Nasrat. A já mám lékárničku. Tak tě můžu dát. Na. Počkej. Tak chceš nebo ne? Máš 70, chceš? Ne. Co jsem komu udělal? Ooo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 o
Puďte mě ven. Odpoj se, přepoj se. Můžu to načíst ještě jednou. Máte kolta, kdybyste chtěli takoho použít. Máme granáty v granátometu, to je chtěli. Pozor! Pane, je to hodně. Střelejte do nich. Trochu čistý. Fuzi, kde jsi? Tady. Jsi z papéru nekonečný? Tady někde bych to ukončil, protože já jsem říkal, že se ještě musím jít učit tu skurvenou matiku. Jo. Takže víš na jaký smápě? Chce to někdo, říkám to předem. No ne, to necháme na tebe, jestli to chceš ukončit nebo. Je to tam, já nevím, co někdo neveme to. Co veme to? Co asi? Nic, nikdo nic neříkal.
Nic jsem to řekl! Ty vole, to se není možný. No tak já tě asi neslyším, bude na Skypeu si nic neřekl. Prostě jsou lagy. Jakmile jsou lagy, tak tě neslyším, nechápeš? Kde je vůbec? No teď jestli něco říkáš, tak zase nic neslyším. To je nic co dělat vůbec. Jo, já už to je, mám. Tady je čudu. Já ho klidnu teda. Kde jste vy? Sebevrach. Kde jste vy dva? O, tady dole. Zabil Vita. Jo, ho vidím. Ty krás, co to bylo? To je na stěný. Mám pocit, že ten výtah je ještě z původního Half-Lifeu. Neček, ani tohle je původní Half-Life. Tenhle level tak celkově. No z beta verze. Je takhle. Každý to nebylo co posrat. Ahoj. A jaký kýna ten čudl? A on skočil rychle dolů, no tam, běž na to, tak. Tempe. Pak běž po cestu, chci. Vidíš mě? Ano, co děláš? Vítám. Jo, tam je voda, aha. Musíme vypustit vodu z toho generátoru. Jdu to udělat. Právě, že to bude do kolečka. Jsem to oběhl dvakrát. Tam jsme přišli. Ne. Fajn, panové, zapínám generátor. Tady si? A co? Co mám dělat? Nic. Nestavit dva. Dole. To můžete zase nahoru hezky. Jak je, tak je ta stará šatna. Můžete zase nahoru, už tam není. Pojď za mnou. Vidíš, ne, nalevo, počkej, potom se pojď zpátky, jedny ty dveře. Vidíš, je tam, no, tak je to sebou hodilo, au. No, vidíš, ne? Jo. Uíí. Co ty? No, musíš se vlastně k nám. Ano, dobře, jdu. Tak, co dál? Musíme jít zpátky. Věřím. Slyšíte to? Docela málo životu. Máte lékárničku? Nemám. Nechtěl. Fajn, tak si naser. Skinnere, pojď sem. Vítobán. Stůj! Jajajajaj. Mariňák to sundal páčidlem. Mariňák to sundal páčidlem. Aha, mám 24%, to by se od mě hodilo to je. Já mám 6%. Nestěžuj si. Dobře, nebudu si stěžovat. Ne, že bych si stěžoval, ale... Vždycky tady pojď. To je ten problém, že nemůžeme jít zpátky. Co jsem to načítal, je? Si jo, se podívám. Refresh. Teda to hra jde velký zákyt. A, tady to je C2A1A. To jo, tak to zkusím načíst teď. No podívej se, máš to v tom seznamu za sebou, ne? No to jo, já jsem načítal C1A4J. Tak teď nevím, jestli to bylo před tím, před chvílí C1A4K. Počkej, to máš zelený, ne? Co mám napsat? Mám teda zkusit napsat C2A1? Víš, co je problém? Že když změníme level, bych řekl, že nebudou hotový ty změny, ty jo. No prostě dál, tam je to přesně napsaný, co máš dělat, ne? Jak je to postupně, nebo... Já koukám, že to nechápeš, to je jedno. No nechápu, protože se tam nemůžu podívat, protože nahrávám. Jde o to, že musíme jít zpátky, což znamená, ano, že jestli že tato je mapa C2A1A, tak... No, mrtvej. Tak, zase jsme kus přeskočili zase, au, jsou elektrický. My jsme u té příštěry. To asi my nechceme, protože ta se zabít nedá, dobře. Počkej, co děláš?
Dobrý. Teď nedělám nic, dobrý. Ne, mě to zabít elektřina, proč? Musíme skočit dolů, mám pocit. Jo. Nebo, ne, zvednout tady bránu, už to mám, tak. A musíme tam dostat tady to vnitřko. Ano. To jsou explozivá na tom, počkej, jak si taky. Skinner, kde jsi? Kde je Skinner tady? Wow. Jo, vláčkovací místo, skvělý. Nic. To je nepřítel tam, ne? A jsme bez vláčku, vole. A jsme bez vláčku, ano. Aaaa, ještě je to elektrizovaný. Pojďte dál, tady už to elektrizovaný není. No, to je pěkný. Hop. 32, 60, 0, nedostal jsem se tam. Tak je, vokro. Tak je. Jak to? Já jsem se proběh. Musíte běžet taky na chvilku na ten kraj, že? No to víme, to dělám. Tak, mám teďkom do prdele 40. Já mám 80. Ty vole, jak jsi to udělal? Já mám 20. Hop, vyskoč. Hop, mezera, dopředu. Dobrý. To už neprobíjí ty kabely. Aha, fajn. Jo, tyhle to už jo, kurva. A, do to musí, ty vole, to si děláš sranu. Tak děláš sranu. To tyhle neprobíjej, si sem stoupni. Říká, tyhle neprobíjej, skočím na ty, na kterých jsem zase stál. Ale to zabije. On je to trochu problém, jako s tím vlakem koukám, ty jo. Už mám 20 života. Já mám lékárničku. Já mám taky 20. Tady ty lékárničky budou potřeba. Au. Kač mi to ubral. Hej, tohle nebude seriózní, ty vole, let's play, nebo návod. To je jediný funkce. Hele, tady se dá podplavat někam pryč, tady nějaká místnost dole. 60. Jak jsi to mohl dát z 80, nechápu, já jsem v půlce a mám 50. Na druhou. 30, 20, 16, běž do hajzlu. Jsem 16, mám 16%. Mně to nejde, jsem stojím na místě. Kde jste? Mně to šlo, hele, skinnery. A ještě se mi to... Já nemůžu ani nahoru, ani nikam. V vodě! V té vodě, zkuš do té vody tam. Když jsem ve vodě a, ne, a neplave mi to ani jsem v kanálu, jsem uvízl. No, protože máš lagy, nebo aspoň já mám lagy. Já se nemůžu hýbat. Killed by a leech. Takže chcípnu, no. No, pojď. Pojď tady. Já nemůžu se hýbat, nehýbe se mi to, chápeš, já mám lagy. Mám 600 lagy, já stojím na místě u mě. Já taky stojím na prokoně. Nestojíš na místě, plaveš za mnou. No u tebe možná. Podívej se na video, to stojím na místo a jako... to mám vysvětlit. Ty si doplaval za mnou úplně v pohodě. Doplaval, no úplně v pohodě, no to, ale já to nic, se podívej. Já stojím na místě a nejde. Třikrát jsem bliknul možná tak. Tak a ten player, ten player teď skočil nahoru. Pokusím se. Já jsem zakysnul, že? Já taky. Počkej. Sakra, tady se... něco je. A probí ta elektřina, což je super, protože už máme zase 7-6 životů. No jasně, ještě jsem spadl dolů. A ještě mi to nejde vyskočit. Co se stalo? Ježi, to se dá vyskočit, musíš mačkat parka mezerník. No, vidíš. Aha. Já mám 6 života jako a teď se trefím na kabel a jsem asi mrtvej. Skinnerovi to spadlo s tím, že prostě je ukončeno připojení k serveru. Dostal takový lagy, až ho to vykoplo. A nejde se připojit. Zkus to znova, nemůže se připojit teďko. Nejpadlo ti síťák nebo něco? No ne. To bych asi s váma nemluvil. Dej tady refresh. Všechno jsem vyzkoušel. Ale jo, mluvil bys s náma, ještě něco fuzi. No co? No mluvil bys s náma, i kdyby jemu vypadl síťák. Nejde. No jemu, aha, já myslel mě, jestli nevypadl síťák. Dobrý, já zkus to znova. TMP. Bylo divný tohle. Dobrý, už je zpátky, já teda. Otvora jedna. Tady to mám přeskákat? No... Tady jsem. Aha, tudy. Tudy, tudy počkat, potřebuji zdraví, ty taky, můžeš mi... Ne, ty vole 12 už. Předtím mě to sebralo 30% na jednu tudy. No, to tlačítko stačí držet, já jsem předtím vždycky klikal. Tak, lesnou tudy. Skinner, tudy rovně.
Mezerník. Aby si dostal nad vodu, tak dobrý, putuj. Tak. Mně nejde myš? Víš si to. Proč mi nejde myš? Ale něco se stalo i v Klikovi. A proč ležíš dole tam, kde je elektřina? No, odjď mě nejde myš, ti říkám. Aha, hezky. A já zase nemůžu zvolit. Tam na jednom místě tady můžeš vyskočit, no ale musíš, chvilku to bude trvat, mě to taky trvalo. Musíš hodně přesně. Pánové, no, to budu hrát jako na šipkách, musíš mezerník u toho klikat. No dobrý, seš tu. Pojď rychle nahoru, než tě zabije elektřina, hop. Dobrý. Tak ona tady dole nezabíjí. Co jsi řekl teď? Fajn, tak kudy dál. No já nevím, jak ho nefunguje myš. Užij si to, zaskynuje to tak pořád. Tak se otáčí vlevo vpravo. Asi sem bych šel. Tam potom jsem přišel. Jo, ale ze zdola, ne ze zdola. A tak se to přeběhnout, bylo mi 86 života. Fuzi. To jsi nemohl říct, že to probíjí. No probíjí to. No a předtím, no, měl jsem nějakých 80. Nebo 100. A já mám 86? Ale mě to zabíjí na jedno zranění 30 třeba, jo? No, tak to nemám třeba ani zkoušet, že mám 44. Jak to, že vás to zabíjí, tak to... Já nevím. Mě to prostě ubere 2. Cože? Já mám 30 teďkom. Já jsem prošel kouskem, mám 30. Mě to ubíjí po 10. Nemám, není tady někde obtížnost nebo něco takového? Já jsem udělal 2 kroky, měl jsem 44. Hoši, tohle bude hrát, ty vole. Ale jiný multiplayer na Half-Life není jako kooperativ, takže... Ta dvojka je mnohem lepší, jako. Já no. Vyříš? Tady jsem se někam dostal. A vy už jste ji vydali? Fajn, já chcípám, fajn. To jsem udělal já, asi. Našel jsem tam nějakou cestu, šel jsem tudy a... A myslím, že to je i správně, hele. Ale já vždycky umřu. No, protože se objevíš přímo na ty železnici, kde by měl být vláček, není. Ne, já nemůžu dál, aha. Okej, no, takže pak se musím hodit granát, který asi nemám. Ne, tam máš žebřík, tam je červený. Tam nejde se dostat k němu. Tam neviditelná zeď. Aha, skvělý. Skinner, uhni, běž tam, dolů. Tam se nedá, tam tudy nechoďte, idioti. To je bylo. Já to stejně zkusím. No říkám, že mi neviditelná zeď, že mě nevěříte. To je asi cesta zpátky tím pádem. Tam jsou mariňáci. Na druhé straně. Jo. Jak jsi dostal se z té vody nebo ne? Ne. No, já jsem se zabil. Sakra. Jo, granát to jistí. Ne. To 30, objevím se, už mám 30. Jak to mám? Tam se nedostanu nikdy. Musíš se zabít, já jsem použil granátu. Nic se zabíjet nebude. Aha, tady že jsou mariňáci, skvělý. Kam chlapci chcí? Ne, 40. A ještě jsem spadl do vody. Předpokládám, že do tý špatný. Ne, je to dobrá. Jsem se nasadl. Víte, jak se hraje, pánové, bez myši? Ne. Já mám takový lagy, že mě se nejde hrát. Musíme to ukončit, vypni nahrávku. Proč? Stejně už budu končit. Za prvý tady máme checkpoint a mě nefunguje myš, jako to nemá smysl. Ale našli jsme checkpoint. Tohle to pokračuje. No a zapíš to je C2A 2B1. Tohle pokračuje dál. Zapíšeš si to? Já si to tady podtrhnu. Kde podtrhneš? Jo, dobře. Tak jo, ukončujeme pro dnešní nahrávku, protože tady to začíná být docela šílený. No to začíná být. Nemůžem to spavnout? Ale přiletěl tady granát. To vypnu, a nic. Snad, to nějak vypnu. Tam hodil druhý a nic, to je úžasný. Jo, to skinnery tam hází, když už hodíš granát do vody, tak neboukne. Oni jsou tam zaděj, víš? Tak jo, loučím se s vámi.